Zdeněk pravidelně vyřezává i drobnější věci a ty si vlastně lidi mohli tady během těch 3 let, co tu s náma je, také zakoupit. Zdeňku, příští rok se navidíme. Z řezbářů jsem si nechala na závěr Rudolfa Procházku, když to ještě nekončíme, Rudolfe. Pro mě je Rudolf vlastně otec zakladatele dačické řezby. Stará se o řezbu jako s vlastní děcko a ví, co je potřeba, co je potřeba zařídit. Má vlastně kolem sebe parku řezbářů, za kterýma on se domlouvá. Má v tom od nás absolutně plnou volnou ruku. Ruda, kromě toho, že inicioval sympózium tady v Dačicích, tak je zakladatelem sympózia řezbářského i v Písečné, posléze Dešné. Takže řežba to je vlastně jeho život a jeho sochy vidíte v Dačicích, jak tady v exteriéru, tak tady máme i na radnici, ale jsou samozřejmě i ve sbírkách napříč republikou, v Polsku, ve Švýcarsku, v Německu. A Ruda vždycky říká, že už tou řežbou končí a že prostě už to dělat nebude, ale my jsme se právě dneska dohodli, že těch 15 let to ještě dělat bude. Dobrý den. No, 15. ročník byl naprosto úžasný. Ta parta, kterou tady vidíte, tak jsou fakt lidi, který mám tady vlastně nejenom děláte, ale i žijete vlastně celý ten týden. Takže je to naprosto úžasná parta. Já bych chtěl poděkovat ještě, jak říkal pan místostarosta, technickým službám, městské policii, lesů městským, samozřejmě městskému úřadu. Yeah, I'll go.